Čau. Pátá rozhodující mapa na vrcholící první LAN Asus Národní StarCraft League 3 Cloud Kingdom a souboj Tran versus Protoss, Extatus versus Esuba, Harpner versus Predy. V pravém horním rohu je to druhý zmiňovaný zástupce týmu Esuby, Predy, který prohrál poslední dva zápasy a teď musí tedy hrát opravdu opět na maximum, protože ztratil tu svoji výhodu. A v levém spodním rohu je to Harpner z týmu Extatus, který se snaží udělat co největší comeback a je vidět, že neklepu nohou jenom já, přátelé, ale můžete se přesvědčit, že u Harpnera též dochází k tomu šití na stroji, jak tomu říkal zástupce Combat Bombat. Všichni jsme tady asi fanoušci oděvního průmyslu, ale je vidět, že atmosféra opravdu by se dala krájet, jak jsem říkal včera v Quakeu, jako mlha v jedné nejmenované pohádce a večerníčku. Náš kameraman zaslouží velký respekt, konečně jsme měli všechny videa aktuálně, doufám, že to oceňujete a hlavně bychom neměli propásnout ty závěrečné okamžiky, ať už to bude Esuba Predy nebo Extatus Harpner, tak doufejme, že to svoje vítězství oslaví, protože ta cesta k tomu byla určitě těžká, minimálně to finále na 5 mapách, myslím si, že zaslouží nějaké ty emoce. Uvidíme, jestli budou k dispozici Predy, tak musí opravdu teď zabojovat, protože ty poslední dvě mapy prohrál a uvidíme, jestli to byla pouze náhoda, nebo pouze chvilková slabost, anebo jestli opravdu Harpner našel někde nečekanou zásobu energie a pustil se opravdu do hry na 110%. Sledujete stream Midpoint TV, u mikrofonu Ondřej Smokbáča a startující první LAN Asus NSL 3. Ty budou ještě dvě, takže pokud za 14 dní budete mezi živými, přežijete Velikonoce, tak se budu těšit opět na streamu. Doufám, že se nám bude dařit pomalu, ale jistě stupňovat ten viewership a že se dočkáme třeba i 500 diváků na jednom streamu. To by byla opravdu krásná práce a výsledek toho našeho tříměsíčního snažení. Harpner versus Predy, teď na mapě Cloud Kingdom, na které se rozhodne o vítězi. Zatím oba dva hráči předvádí téměř klasické build ordery. Když říkám téměř, tak myslím 100%, protože zatím je tam Cybernetic Score Agita a Predy tentokrát po té, co se snažil s Turaxem zavařit tam Harpnerovi, tak teď půjde do té osvědčené taktiky se třemi command centry, takže, nebo se dvěma command centry, uvidíme, zdali bude to třetí následovat. Zatím se tam stará teď o druhé Raxi, protože samozřejmě nesmí hrát až zas tak riskantně, aby ho nezabil Headhunter například nějakým 3 nebo 4 gatem. Harpner ovšem taky expanduje o trochu později, ale přímo na pozici své přirozené expanze, takže by to mohlo být zhruba tak stejně oba dva hráči, kdy budou mít k dispozici 2 base. Zajímavé bude, až se začne těžit plyn i v teranské bázi, zatím vidíme druhý plyn v podání Harpnera. A já tak přemýšlím, co by Harpner mohl vytáhnout na tento rozhodující matchup. Jestli tu budou ty Blinkstalkři, se kterými málem zvítězil na té první mapě, která ho možná hodně psychicky zasáhla, prohrál i na té druhé, ale potom našel opět sílu a energii k tomu, aby to ještě se pokusil zdramatizovat. Vyrovnal na 2-2, přátelé, a my to můžeme vidět v přímém přenosu na streamu Hitpoint TV. Díky spolupráci s Twitch a vůbec celé této streamovací společnosti by záznamy měly být k dispozici téměř okamžitě. To je to, co nám v minulých sezónách hodně bylo vyčítáno a chybilo, takže doufám, že to ocení i hráči a fanoušci elektronického sportu, kteří teď třeba v neděli neměli čas na to, aby 10 hodin sledovali dva streamy. Každopádně ti, kteří vydrželi od začátku, by měli určitě napsat na chat a zaslouží tak ode mě velký respekt za to, že opravdu tady společně se mnou málem proseděli důlek. Doufám, že to stálo za to a podívejme se na to. Harpner se rozhodl jít do dvojité expanze, jakoby chtěl kopírovat tu vítěznou strategii v podání Predyho. Ten ovšem zatím zůstává na tu baseu a přidává faktory, přátelé. Přátelé, teď jsem to řekl třikrát za sebou, tak doufám, že jsem si to vyčerpal a dlouho už to neřeknu, abyste na chatu opět neřekli, že jsme přátelé, když jsme se třeba ještě nepoznali. Diváci, bude asi lepší oslovení, uvidíme, jestli se na to zvyknu, ale já jsem prostě přátelský člověk, takže používám tohle slovní spojení. Vraťme se ale zpátky ke hře, kde na teranské bázi jsou k dispozici dva rozestavené reaktory, faktory téměř dokončena a dva supply depoty, Nexus číslo 3 bude k dispozici Harpnerovi a Robotics Facility. Kolik tady máme gate? Pouze jedna gejta, takže
Podívejme se na Harpera, ten otevřel One Gate Double Expand. A to v rozhodující mapě Cloud Kingdom proti Predimu. No tak to je opravdu, myslím si, že hodně odvážná strategie, zvláště v okamžiku, kdy se tady dokončí ty dva reaktory na Raxech a začnou z nich pršet mariňáci. Uvidíme, jestli Predy přidá Double Engineering Bay, aby pracoval opět na svých upgradech, protože třeba upgradey hodně hrály roli v souboji proti Devilovi, který vedl 1-0, ale nakonec to Predy dokázal otočit na 1-2. Teď je v pozici toho hráče, který musí najít sobě sílu a zarazit comeback svého protihráče v pravý čas, protože pokud Harpner dokáže zvítězit, tak myslím si, že to bude opravdu titulek na spoustu portálů. Chtěl bych tímto poděkovat samozřejmě všem mediálním partnerům, ať už je to Replay.cz, nejsledovanější herní pořad na televizi Prima Cool, Gamepark.cz, velice oblíbený herní portál, zároveň také patří díky SC2.cz a Playzone.cz. Jsou to všechno portály, které zhromažďují hráče a fanoušky nejen elektronického sportu, ale hraní vůbec, a pro nás je hodně důležité, aby jsme spojili síly a ukázali u nás tady v Čechách, na Moravě, ve Slezsku i na Slovensku, že o tuto zábavu stojíme a že jsme schopni tady dělat opravdu kvalitní akce a ukážeme světu, že i v naší malé zemi to umíme udělat profesionálně a snažíme se táhnout virtuálně za ten jeden velký pro vás, protože elektronický sport je fenomén opravdu dnešní doby a ty čísla na streamech začínají přesahovat opravdu i velké sportovní eventy, jako je například Super Bowl v Americe. Už jsem zde o tom jednou mluvil, kdy MLG dosáhlo ve statistikách právě na scalp tohoto oblíbeného sportovního utkání, kde například velké firmy celosvětové utrácejí opravdu obrovské peníze za reklamu. Kéž by začaly tyto firmy podporovat více i elektronický sport u nás. My, jak jsem jí říkal, se snažíme společně s dalšími portály a organizacemi ukázat, že si to zasloužíme, tak doufejme, že toto finále opravdu předvede to nejlepší z dnešního dne. Tato lanka trvá už opravdu přes 10 hodin a oba dva hráči tak musí být téměř opravdu též na pokraji sil, stejně tak jako i komentátoři na obou dvou streamech. Vlís má tu výhodu, že už mu zápas o třetí místo skončil. No a my teď uvidíme push ze strany Predyho, který má lehkou army výhodu, ale pokud samozřejmě se mu nepodaří zabít svého soupeře, který má k dispozici hodně centry, tak díky tomu double expandu může Harpner opravdu přepsat dějiny a porazit Predyho. Teď tam hodil perfektní force fieldy, nicméně nedokázal využít, protože ty zasíčované tanky ho samozřejmě donutili vyhnat, ale ti dva kolosy už tady budou hrát hlavní roli. Thermalens je těsně před dokončením a pokud Predy nezautočí hned teď, tak ten Thermalens bude hrát asi klíčovou roli v tom, že se z ofenzívy bude muset Predy stáhnout do defenzívy a trošku tu mapu zpomalit. Teď tady likviduje Proxy Pylon, myslel jsem si, že Harpner ho bude chtít třeba obejít, ale je vidět, že si dává též pozor, je chvíli v supply bloku, takže pro teranského hráče a zástupce týmu Esuby to teď může být hodně zajímavé, jak vypadají těžiči 52-48, ale my se pojďme soustředit na tuto bitvu, kde zasíčované tanky celkem 4 se budou snažit zahnat protoskou armádu a teď se Predy bude muset dávat velký pozor, odsíčoval, ale to je velice nepříjemné, protože teď síčuje a teď přijde asi o ty svoje tanky. To je neuvěřitelné, že by Harpner opravdu ten comeback dokončil, toto Predy mu vůbec nevyšlo a já nebudu radši teď dělat nějaké odhady, ale určitě teď fanoušci týmu Esuby nemůžou být šťastní, protože tam Predy přišel o spoustu tanků. Ten Army Supply je teď 51-28 a Harpner se teď konečně odhodlal k puši. Má tam ale také jenom hrstku bojovníků, ale ti kolosy už jsou 3 a Predy tady nemá příliš mnoho. Bude tady mít ovšem ty dva zasíčované tanky. Thermalens teď bude hrát hlavní roli díky tomu, že tady má k dispozici Predy ty supply depoty, tak by to mohlo ještě opravit, ale jakmile padne ten tank, přátel, ale tak bude asi konec. Harpner teď pomalovali se kráčí k tomu, že by mohl opravdu to finále ještě obrátit z 2-0 na 3-2. Ti kolosové tam dělají obrovskou damage a asi nebude mít Predy, jak na tohle odpovědět. Na Cloud Kingdom je konec, přátelé! Harpner otáčí celé toto finále a stává se šampionem první LAN Asus NSL 3. To je